Myslíš to, ty jsi to měl nevím, jestli to ty vedná. Já občas víru, jestli kupuj tyhle čínský sračky. Dobrý. Čau. Malinko mohlý je? Je, no, tohle ale jenom, no. Ale už se vaří jiný, no. Převařený, stejně. No, no, to mi nepomůže. Kámo, ty vole. Ty vole. Hoši. To je arce, čurá. Ve tři jsme udělali. A je vole 4 na 10, kámo, a my jsme vole 30 na 10. Přátelé. To neskutečný. Je to neskutečný, ale jsme tady. Bylo to fakt něco úplně hroznýho včera. Dopravní nehoda, auta prostě rozbitý, zjistili jsme, že je volí rameno. Kluci tadyhle. Zdenda. Brutálně, bez něj bych tady nebyl, takže oni kluci mi to sem táhli prostě. Všichni prostě z týmu ještě lítali kolem mě, aby jsme předělali rameno, jelo se k Impulsovi, vařilo se to, Kuba mi stáhnul plato, byl to největší chaos, teď jsme zjistili, že budeme si tu dělat geometrii takhle na provázku prostě. Ale auto je jakože almost ready a jsem fakt na to jelej, prosím. Už se dneska nic nevysere a doufám, že to bude v pohodě, ty vole. Tak uvidíme prostě, no, ty vole. Fakt jako včerejšek byl, vole, nesmysl, prostě úplnej. Jsme prostě na letišti, tady hromada lidí, hromada aut, samý závodňáci tady. Čau. A snad si to užijem prostě dneska, no. Doufám, že to auto bude fungovat, teda děláme geošku tak jako nějak na voko. Tak uvidíme. Tam máme zetkaře. A tak jo, takže takhle zatím a já dám vědět vůbec, jak to dopadne všechno. A tak jo, mějte se.
začínají nám odpolední tréninky. Teďka jdu na první odpolední trénink. Vůbec mi nevycházejí kvalty. Dvojka je moc, trojka je málo, do toho prší, je to rozbitý. Auto se chová jako dobře, ale ruce jsou mínusový, hlava je mínusová. A nic moc, zatím jsem to neprojel ani jednou tak, jak bych chtěl. Takže uvidíme, no. Zatím se mi to moc nedaří. Potřeboval bych trojku tam řadit trošku dřív, ale umírá to na ní, takže... Jak se s tím poperem, teď jsme vzadu dali šestnáctky a nafoukali jsme je pořádně. Mám tam připravený nafoukaný patnáctky, úzký profil, tak třeba to rozhrabu tu trojku, no. Asi to nebude úplně na rychlost, na někým betlovat, ale primárně mi jde teďka o to hlavně to projet, no. Takže takhle zatím. Nevychází, no. Zkusím to ještě víc nadjet, abych tam byl rychlejší trošku. Z toho vracáku potřebuji být prostě rychlejší, no. Bohužel, kurňa. 16 dobrý, 15 už by podle mě jsem natáhl. Takže tam možná dám na ten závod nějaký 15 a bude po a prostě to nějak zajedu. No, hlavně nesmí to usknout jinak je konec. Takže takhle zatím. Tak jaký máš pocity po tréninku? Teď jsme tam dali do výtomkety. A je to dobrý. Dvě kola jsem teď zajel. Paráda. Nějak podle mých představ. Já taky, no. Teďka to bylo dobrý docela, výjimečně. Docela jsem se divil. Ty vole, 15 bída, nechal jsem tam 16 a 16 dobrý. Tak nevím, jak je to možné. Asi už je přesoukaný, ale... Já jsem koukal, ale... Ty vole, ale nikdy to nešlo, no. Tak jo, jdeme na rozprávu se podívat. Tak jdem na to. Je ti zima? Já jsem se proběh, teď to dáme, jsem si utíkal pro propisku a dal jsem si oplatku a... Takže dobrý. To trošku tak, ale jako nic moc to není. Jsi vždycky jako stopu k vám. Ty to natočím ven. Tak jdem. Jak to máš jet? Teď už jo. Po 50. asi, tak už dobrý. Už jsem to snad pochopil. Máte tři ostrý, dve. Uvidíme, no. Tak jo. Už asi poslední tréninkovou jízdu a za chvilku nám začíná kvalifikace. Rozhodnej se známek. Jedu za Zdeňkem. Kadeřábkem. Tak uvidíme, jak nám to půjde. No. Jdu to ještě zkusit, zase to začíná osychat. Prostě je to zvláštní, takový ten povrch. Je to hodně rozbitý. Dvojka, trojka, pořád se s tím tak nějak peru. Jako zajíždím to, ale korekce ručkou a pořád nějaký ty. No. Někdou se mi to rovná. Pak zase to prostě moc zahozený, jak kdy prostě.
nepostřel nic moc, jinak pohoda, myslím, doufám. Něco tam buší, ale... Děláš prdel. Sakra! Jdem na druhou jízdu. První jsme trošku podělali. Tak uvidíme, no. Jsou tam velký kaluže prostě. Hrozně velký kaluže. Nějaký. Ten nástřel byl hrozný, ale tam je hrozný vody, strašný vody tam je. Bodů v druhý. Jsme čtvrtý nakonec, teda třetí vlastně. Jsme třetí a jedeme o třetí místo s Míšou Hlebrantem. Teda byl nalepený na dveřích. Hodně dobře. Čávo. Kde ho máme, svoukače? Ty vole, kde je? Aha, my nemůžeme schodit tlak. To bude mít asi problém, si myslím. Tak jedem. Nedá se nic dělat. Thank you.
abychom to mohli sfoukat, tak je to vyřešený. Takhle bohužel. Pěkný, Míšo. Pěkný. Hezky, kámo. Podle mě je to tvoje na 90%. Paráda. Super. Já jsem vole potřeba sfoukat tlak a já přijíždím na to na start a koukám, on tam není, aby mi odfouk. Já to mám 4 bary, já jsem za tebou byl mikrouhel, snažil jsem se, ale já jsem za tebou byl předtím, ale nevím, jestli se mi nesrovnal. Tak přátelé, kde začít? Víkend neprobíhal úplně podle mých představ. Už teď mě ten víkend stál víc než asi všechny závody dohromady. Ale závody jako takový super. Jeli jsme na závody, jeli jsme do té Ostravy. Bylo to parádní, všechno bylo v cajku. Ale co se nestalo po cestě, tak to už jste asi viděli. Hodnotit, co hodnotit, no. Není co hodnotit, prostě se to pokazilo celý a bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dodávka vypadá takhle. Budeme doufat, že prostě se to nějak vyvrbí, že dodávku už na ní mám asi ty, už na ní mám asi díly. Už teď bych chtěl poděkovat Michalovi Reichertovi, rozhodně Zdeňkovi Kadeřábkovi, všem lidem, kteří mi pomáhali v tu dobu, protože v jeden čas, jo, i hlavně klukům tamhle, Sankovi, Michalovi Pouličkovi, všem prostě lidem, kteří se na tom nějak podíleli, protože to bylo totální chaos a vlastně jsme to chtěli zahodit. Nakonec se tak nestalo. Nakonec se stalo to, že vlastně úplně nevím ani jak, prostě se stalo to, že jsme prostě mohli vyrazit do té Ostravy. Zdeněk prostě vzal dvojplato, my jsme tak nějak zprovoznili na hulváta dodávku. No a jeli jsme. Nakonec to dopadlo dost dobře všechno. Auto v denimu, měnilo se rameno, dělala se tam geometrie, se vším pomáhali kluci z Chotětova, bylo to super. Takže ještě jednou fakt obrovský shoutout pro ně. A děkuju moc, děkuju. A uvidíme, co teď. Věc se má tak, že teďka potřebujeme zprovoznit dodávku. Dodávka nám nesvítí tažný. A uvidíme, co s tím vlastně bude. Myslím si, že to je elektrika tržená z levého zadního světla. Takže se snažíme to teďka nějak upravit. A důležitá věc ještě, co je, jste to asi všichni viděli, plaťáky na Maďaru, bohužel prý podle policie to byla moje vina, ač to, kluci ty vole, dobře to vypadlo z toho, ač prostě si to nemyslím, myslím si, že vlastně ten kamionák rozhodně nedával pozor, protože já jsem tam vlastně řadil trojku a on nás smetl zezadu. Takže já od pojišťovny nedostanu ani korunu. To znamená, že já budu doufat, že ta pojistka, co máme tady na to auto, která není úplně vysoká, protože samozřejmě to je jenom, je to pro nás dodávka na závody, není to prostě nic navíc. Takže budeme doufat, že se nám to podaří nějak pokryt všechno z té pojistky. A uvidíme. Ale věc se má tak. Je to fakt mazec, ale my jsme zajeli závody jsme zajeli docela dobře, trať byla docela těžká, jezdilo se hodně na vodě, bylo to hodně rozbitý a v podstatě jsme dopadli asi nadmíru dobře. Skončili jsme vlastně v kvalifikaci jsme byli třetí, kdy jsme za sebou nechali jako i daleko silnější auta. Ale co se pokazilo to, že v podstatě já jsem skončil na třetím místě v kvalifikaci a jel jsem s Míšou Helebrantem. Míša s jeho V8 byl extrémně rychlej,
nebo ne extrémně, ale byl rychlej, byl daleko rychlejší. Michal se za mnou srovnal a já jsem to tušil, že se za mnou srovnal. Já jsem ho viděl v tom zrcátku, že se tam narovnal, takže když já jsem měl vlastně chase run, tak jsem ho, na začátku jsem ho chtěl doťuknout, ale odlevil jsem si a on mi dost ujel. Dost mi ujel a už jsem i svýma mikroúhlama, tak jsem ho nedokázal prostě, nedokázal jsem ho dohonit. Všechno, co tam máte v tom videu, snažil jsem se, ale nepodařilo se. A v tu chvíli mě to úplně rozebralo, že prostě jsem to asi vlastně dojebal celý. A byl jsem z toho jako dost hotový a asi i znechucený. A nedalo se nic dělat, prostě fakt, jako já vím sám, byl jsem daleko, všechno, ale prostě doufal jsem v to, že když jsem viděl Míšu, že se srovnal, tak jsem doufal, že to dopadne jinak. Ale nedopadlo, takže nakonec jsme skončili čtvrtý a abych řekl pravdu, já už jsem nemohl. Vůbec jsem nemohl, byl jsem totálně unavený, úplně prostě už vyšťavený. Fakt děkuju moc všem lidem, kteří se prostě na tom podíleli, kteří prostě mě hecovali, já jsem za... plásnu, já nevím, za půl hodiny na Instagramu po tom livestreamu, tak jsem měl třeba, nevím, 150 zpráv, jo. A to bylo lidi jako třeba kluci, jako třeba Denis Kozlovský, jakože kámo, otáčím se pro tebe z Ostravy, dojedu pro tebe, prostě nezahazuj to a takhle, jo. A takovýhle zprávy jsem měl. Já říkám, takže ještě jednou všem moc děkuju, prostě to, co se prostě nám jakože podařilo, bylo neskutečné. No. To by bylo asi všechno, ale teďka další věc. A to je to horší. Jsme přihlášení na Pezinskou babu. Baba je zaplacená, baba je hotová, chtěli jsme jet, v podstatě jsme chtěli jít hlavně na tu babu a Ostrava. Ani se mi tam úplně jako nechtělo, ale jeli jsme, kluci nám mi řekli, Martin Srbu, ať jedem prostě, ať to. Tak jsme to hecli, že pojedeme na tu Ostravu, stalo se tohle sto. Máme plato mínus, máme dodávku mínus a v podstatě z pojistky nedostanu ani korunu. Takže to vypadalo tak celou dobu, že je konec. Já jsem vlastně v neděli, celou neděli jsem prospal. Přemýšlel jsem vůbec o tom, jako tyhle, jestli vůbec mi to už za to stojí jako jezdit, protože za poslední dobu, co se mi děje, prostě pořád nějaký trable, pořád nějaký kraviny. Takže jsem říkal, tyhle, no, je to v říti a to. A do toho prostě ještě tady ta auto nehodí. Takže to byl velký jako hřebíček. Tak jsem řešil prostě, co bude dál, jestli budeme schánět plato, jestli budeme jezdit vůbec, jo, protože prostě jsem z toho byl dost hotový. A je to tak, že prostě to je v prděli, ale stalo se to, že jsem přišel domů, byl jsem u mamky se podívat a povídal jsem jí všechno a tohle z toho a bavili jsme se i o té bábě a o tomhle. A mamka mi řekla, je to blbý, ale jsem za to hrozně rád a hrozně moc, jestli to fakt dopadne, zatím to není všechno stoprocentní, točím to prostě ještě trošku dopředu, není to stoprocentní, tak jestli to dopadne, tak budeme mít nový plaťák. Na ten plaťák mi mamka přidá asi nějaký peníze, já jsem věděl, nebo mám nějaký maximum, co do toho teďka chci dát, už do toho ježdění. A úplně jsem nepočítal s tím, že prostě rozbiju plato, tyjo, za 60 tisíc dodávkou se vším, tak jako to prostě zabolí hodně, no. Takže věc se má tak, že dneska je, co je dneska za den, kucí? Úterý. Je dneska úterý a my máme vlastně v sobotu odjíždět, buď to v sobotu brzy ráno, nebo kluci jedou v pátek večer na Pezinskou babu. Věc se má tak, že my do teďka, my jsme měli ohnutý rameno na 36, vlastně z té rány, dostalo to ráno, takže přední levý rameno bylo ohnutý. Takže jsme řešili ještě co a jak v rychlosti a nakonec to vypadá, že prostě teďka jsme měli hnutý i jako horní uložení, takže se to všechno dalo do původního stavu, co to bylo. Budeme muset na geometrii, jestli se tam nic nepokazí. Potřebujeme prostě, aby to auto, když pojedu na tu bábu, tak aby to fakt bylo funkční. Já chci jezdit prostě ty dveře, chci, aby mi ten volant fungoval v ruce. A další věc je, že tam to musíme zprovoznit.
hrozně moc děkuju Michalovi Reichertovi, klukům tady od nás ještě, protože ty mi vlastně teďka dohazujou teďka díly na dodávku, prostě za úplnou symboliku. Takže jsem za to hrozně rád, ale abych řekl pravdu, zatím fakt nevím, co bude. Jestli to stihneme, nestihneme, je úterý. Já zítra mám nějaký plány, který, takže v podstatě zítra na to nešáhnu, to znamená celá středa zabedněná, čtvrtek, pátek, za čtvrtek, za pátek já musím stihnout sehnat plato, koupit plato, sehnat díly na dodávku, jestli to bude, zatím nám nefunguje nám ta, nefunguje nám zásuvka, takže uvidíme, jestli bude zásuvka. Dodávka prostě dopadla takhle, my dodávku máme ještě pořád, my dodávku máme ještě pořád, dá se říct, naloženou. V Ostravě jsem prostě spálil, jako, nebo spálil, tam nemůžu ani říct spálil, prostě jsem tam sjezdil jedné pneumatiky a bohužel dodávka prostě vypadá tak. Takže, tyjo, teďka na to koukám, má to 10 minut, bože, to bude nejdelší vlog určitě. Když tak to prosím vás přeskákejte nebo to, ale chtěl jsem vám prostě říct, jak to je a co bude dál, takže uvidíme prostě. Já moc bych chtěl jet, já jsem to slíbil Zdenkovi Kadeřábkovi, jsem to slíbil, že chci jet, že pojedu, ale prostě, dělám pro to všechno, ale prostě mám nějaký plato teďka vybraný už, mám plato vybraný, svoje plato jsem včera oficiálně prodal, vlastně, co je dneska teda, dneska je úterý, jsme říkali, že já už jsem pojel, dneska je úterý, já jsem včera, pán mi včera složil zálohu na to plato rozlámaný, takže to ještě se musí vyřešit, to zase děkuju prostě ještě jednou Kubovi, Kuba to zase bude mít na starosti, poveze ho v sobotu prostě do Prahy ještě složit, jo, takže je to fakt prostě teďka úplně šílený období. Já doufám, že tímhle s tím vším můžu udělat obrovskou čáru za tou smůlou. Naštěstí fakt se nikomu nic nestalo, jo, protože mohlo to dopadnout daleko hůř. Kdyby já jsem ho viděl v dálce, kdy vlastně on se blíží a já jsem tam měl tu trojku a říkám, tyjo, to prostě už nemůže vyjít, tak jsem to strhnul, takže jsme vlastně ještě to plato, tím platem jsme dřeli vlastně trošku o ty svodidla, jo, a jsem fakt říkám, hele, tyjo, a kdyby jsem to neudělal, podle mě, tak jde čelně do toho kamionu druhýho a je konec prostě a určitě nikam nejedem a to jako, takže na jednu stranu jsem hrozně rád, že to dopadlo takhle a uvidíme, jak to bude, no, všechno, takže takhle, má to 12 minut, teďka to moje kecání, to trošku uchylárna a takže to prosím vás nějak přeskočte nebo to, ale tímhle s tím já končím vlog Ostravy a děkuju a doufám, že se ještě uvidíme i na závodech. Tak čus.